Blížíme se. Tak rejt tohle. To jede, vole. Ale rejdy já vím, vole. Ty vole, profesionál, vole. PvP legend, vole, talks about raids, vole, wow. Dva questy? Tak jelikož já chodím pravidelně. Gratulace. Tak to znělo, jako když si pláskáš, tyhle, šujnem o stehna, tyhle, kámo. To se si musel oplácat, protože ty vole, fakt se nevěřil, vole, že EV jde takhle. Jdu tam leští Václava, no. Každý mu říká jinak. Každý to rád jinak, říkáš? Mně pejka napadla taková jako debilní dotaz, ale asi by byl takový dost nemístný. Kolik je hodin? Ještě málo, vole. Hele, Nikčo. 8 hodin. Jak mu říkáš ty, hele? Vole. Cože, to bylo na mě. No jasný. Jako pokud máš přítele, že jo, tak jsem tam myslel. Prostě jako, to. Teď by mě dostali, by řekla, já mám přítelkyni. Oh. Tak to bych utřel, tyhle. To by si šel, to by si chtěl, čo? Švédská trojka, Hele, nenapadlo mě to pojmenovávat. Asi tak. Máš to. Tak jako, jestli to třeba nebylo ty hovado jedno, anebo jedy seš můj malý kašpárek, no. Vy víte co. Wow. Tak jako já znám svůj ten druhý případ, že jo, jako jak jinak, jo. Kašpárka, no. Kurva, kde mám jít tohle tohle? Já nevím. Ve vodě. Já si myslím, že jakési ve vodě. Fuck you, bitch. Nemám rád vodičku, jí mokrý kožíšek. Vodičku ne. Teď mě napadá něco druhá otázka, ale ne, počkám, ne, co... Ne, neptej se, už se neptej. Já se chci zeptat trény. Tak povídej. Když už jsme u toho, tak vy máte nějaký přezdívky. Karel. Já myslím, že těch přezdívek je víc. Víc? Asi to střídá. Jo, přesně. Podle situace, jo. Tak. Podle toho, jak si zrovna stojíš, jo. Ale jako, já to mám dvě přezdívky, to je jasné. Deluxové? Deluxové. Slavný komandér. Jo, to je ono. Už vidím Eevee, ty má, jak si potom sedí, ty v té kope. Tak co, veliteli, můžeme na to? Pokud tak teďka jsi to zabil, kámo, ty vole. Tak teď jsi to fakt zabil, ty vole. Packu na to, kámo. S tím se to nedá ani jako už komentovat ani. Vidím to, to je strašný, ty vole. Vidím toho Eevee, ty vole. Dneska jsi byl dobrý, ty komandře, aaaah. Já nemůžu ani hrát, sorry, ty vole. Píčo, ty vole.